Strana 33, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte, tak jdeme počítat. 350 tisíc děleno 5. Tak tohle to počítám jednoduše. Bez 0, 35 děleno 5 rovná se 7. A kolik 0 k tomu? 4, rovná se 70 tisíc. To jsem vypočítal bez rozkladu v hlavě přímo. 88 tisíc děleno 8. Tak to rozložíme. Tak na 10 tisíc násobek, to je 80 000 děleno 8 plus 8 tisíc děleno 8 rovná se. Tak tohle to je 10 tisíc. A tady je děleno 8. To je 1 tisíc, takže 10 000 plus 1 tisíc rovná se 11 tisíc. Tak, ale tady to bude náročnější. 153 tisíc děleno 9, tak. Hm. Takže ten 100, ne, 10 000 násobek to musí být. 90 000 děleno 9 plus 63 tisíc, že jo? 63 tisíc. Tak a tadyhle nahoru se mi nic moc nevejde, tak já to zase napíšu takhle. Takže to je 10 tisíc plus a teďka, hele, tady jsem, no tak tady znova, tady to musím, tady jsem udělal chybu, děleno 9, tak, já už jsem přemýšlel o jiných věcech. Takže 10 tisíc plus, a teďka to je tady 63 děleno 9. 7. 7 tisíc, takže rovná se 17 tisíc. Tak, 114 tisíc děleno 6. Tak jak to rozdělíme? 10 násobek, takže to je 60 tisíc děleno 6 plus a teďka 54. No, tady to rozdělování je hodně náročný. Děleno 6, ať to nezapomenu. Takže tady si to napíšu na 10 000 a tohle to je. 54 děleno 6, 9, 9 000, takže výsledek rovná se 19 000. Tak, 120 tisíc děleno 8, takže 80 tisíc děleno 8 plus 40 tisíc děleno 8, a tady se mi to ne, děleno 8, zase jako předtím. Takže tohle je 10 tisíc, tohle je 5 tisíc, takže 15 tisíc. 15 000, tak a tohle udělám frajeřinu. Já tam zrovna už budu psát ty podíly. Takže když tohle rozdělím, tak to rozdělím na 70 000 děleno 7, to je 10 000. Plus a 70, 63 tisíc, 63 děleno 7 je 9, plus 9 000. Rovná se 19 000. Tak, a teď jsem sám fakt zvědavý, jestli jsem počítal správně. 70 000, 11 000, 17 000, 19, 15, 19. Bez vadny. počítal, tak a teď je řada na vás. Takže prosím vás, přerušte si video a opravdu všechno vypočítejte. Já vám to řešení za chvíli ukážu. Tak, puštěné video. Tak jdeme na řešení. Jak jste tady rozkládali? 300 tisíc a 60 tisíc, takže výsledek je 120 tisíc tady. 700 tisíc a 140 tisíc, 120 tisíc výsledek. Pozor, tady jenom 70 tisíc a 14 tisíc, 12 tisíc výsledek, tady jste rozkládali na. 80 tisíc a 16 tisíc, 12 tisíc výsledek, tohle je stejné, ale rozložili jste na 8 tisíc a 160 tisíc, 120 tisíc výsledek a tady, tady jste nic nerozkládali, 12 děleno třemi rovná se 4 a 4 nuly, za to 40 tisíc, jo? Výborně, takže jestli jste dokázali vypočítat i tohleto, tak si myslím, že už opravdu umíte pamětně dělit pomocí rozkladu.